Tam kolem budou asi poskakovat slajmové. Myslím, že to je tady. Jo. Je tu jeden slajmík. Tak uvidíme, co bude padat. Dělám si tu pár střílen, či jak to nazvat, tak co bude, pojďte. Mohl bych si udělat frajersky se tam podívat, jestli budou padat. Jsem dostatečně daleko, jsem 23, to by mělo být. Neměl bych jim bránit v tom, aby vznikali. Ano, už padají, výborně. A výška je příliš velká, všichni se zabíjejí. Takže budeme muset jít výš. V pořádku. Teď tam bude minutu test voda, takže teď máme čas ještě. Aha, takže chvilku to trvá, no, než je to střelného prachu dost. Že to pozhazuje, ale zase docela rychle to šlo. Co si můžu odložit? Já mám bednu naštěstí, takže si tu někde postavím bednu. Do ní si odložím některé zbytečnosti, abych mohl sbírat to, co padá z příšer. Tak to, no a tím pádem půjdeme vejš, aby se mi nezabíjeli. A i já budu muset jít výš, budu si stavět schůdky. A vidíme. Já myslím, že o dvě výš klidně můžu jít. Potřebuju, aby přežili, aby se mohli chvíli navzájem střílet těmi luky a tak. Až to pak odkopu, tak to budu mít průhledy dovnitř. Takže zase minutu počkám a oni zase budou padat a uvidím. Takže stále příliš vysoko. Už jsou tu další. Jinak jsem si uvědomil, že jsem to špatně spočítal. Jedna hromádka v tom časovači je vlastně 25 sekund, nikoli 15, takže 4 hromádky je asi 100 sekund, minuta 40, takže jeden cyklus je kolem 3 minut. A jdu to teda zase ještě zvýšit. Zase o 2. A zajdu nahoru zkrátit cyklus. Tady je
nejsou žádné příšery, protože jsem přišel příliš blízko. A odsaď uberu jednu sadu, to znamená 25 sekund méně a ještě o 25 sekund méně. Mám zároveň stavební materiál. Bude to častěji, bude jich padat asi méně, ale častěji. Což zatím na ty experimenty potřebuju. Takže teď by to mělo mít 50 sekund bez vody a 50 sekund voda. Někdo tu je, jak se zdá. Jo, kostlivec i creeper, výborně. Akorát ve špatném tvaru, takže výborně. Creeper bouchne a odpráskne mi tu ten rukáv, to je klasika. Jo, takže tam by to chtělo, takže tady to zrušíme. Dám tam normální kostku, tady to odkopnu. Už je to tady, bum, ne. Těsně. Ale teď mě, jo, creeper mě viděl zase. Bych potřeboval, aby mě viděl ten skeleton hlavně. No a teď bych potřeboval, no blbe, creepře, takže já bych potřeboval stát výš. A možná dál vlastně, aby creeper, aha, aby mě viděl ten střelec, ale neviděl mě. Takže to tady ještě více. Dělám si věnec ke stání kolem. Tady budu stát a pobíhat. Bude si čet? Bude. Bylo to příliš blízko. A kdybych stál tady, no, to je dostatečné. A co, kde je ten, už blízko, blbý, takže rychle zabíráme, než sem začnou padat příšerné příšery, tak to. Nějak, snad. Takže třeba mít kam ustupovat před creeperem. Nevím, na jakou vzdálenost se aktivuje 3 kostky od hráče, něco takového. Nevím, jestli už nejsem příliš vysoko, že zároveň jim bráním ve spawnování tam nahoře nade mnou. Už jsou tu, creeper zase to udělal. Tak. Tak, teď tu mám snad dostatečný manévrovací prostor před creeperem. Až sem něco spadne. Hele, maják. Tady jsem si udělal takovou centrum, protože výška 11, takže jsem to tak zapustil hezky. Tam už je pak bedrock pod tím a tady je branch mine. Ještě strop není dodělaný. Tak co? Nic? Padavky nebudou? A už je tu výborně, ano, a teď tam byl creeper, takže teď se ukáže. Tady by taky nemuselo být, tak teď se vhodně nastražit. Au. Do creepera, no, nebouchej, tak a teď, pojď. Jo, dej mu, jsou tam dva dokonce, on mě nevidí. Do creepera tref. Nejde to? Nedaří se, co? Pojď. Já nevím, kdo po mně střílí. Jo, dostal ho.
Výborné, ještě jeden creeper. Wow, šajze. CDčko, odpachlo se, nebo ani nepadlo. No, slušně šípu. Takže ještě větší potřebuju radši ochranný perimetr před creeperem. Protože tady to je jenom 3, no a asi by to chtělo 4. Takže to zkusím takto. 4 od každého toho vyčnívajícího ramene. 1, 2, 3, takže taky 4. Tady to má dno. Tam patří hopry. Kdybych si tam teda začal nějaké hopry spát už teď. Za chvilku budou padat. Kolik mám ještě 2, tak je dám tady. 1, 2, dobrý. Jo, jsou tu. Creepři. Co nějaký skeleton. Jak na svíňu ne. Creepers only. Jak to? Potvory. Ještě mi budou ničit ty. Víme co. Násosky, výsosky. Jo. No. Tak ten funguje hezky, ale mohl by creepera trefit raději. Připravil jsem si i sklo, abych to tam mohl případně nějak prosklít, ale co creeper, nebyl by tam? Jo. Creepera povídám. No. Jsou tam nějací? Jsou tam, tady je creeper. Au, au, au. Nebouchej. Takže tady bych chtěl nasměrovat. No, střílej klidně, pokud někoho trefíš zajímavého. Kde je ten creeper? Tady je creeper. Pojď, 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 střílej. Dobře, myslím, že ho dostal. Z toho by mohlo být sedlo. Ještě nějaký creeper? Asi ne, asi už jenom tretí. Takže zdechni. Taky zdechni. A ty taky. A ještě jeden kostlivec. Zdechni. Tak. Vezmu si XPčka. Ještě. Ještě někde tu jsou. Zajdu dolů se podívat do, jak se jim říká, hoprů, jestli tam neleží sedlo. To bude teďka dlouhá a trpělivá záležitost. Jo, a teď si tu dám ty skla v času. Tak jo, teď to by mohlo být lepší a teď se podívám teda do těch hoprů. No a tady všechny hopry, myslím, směřují sem. CDčko! Ani ho nemám z hopru, ale mám ho přímo. Tak jo, první cedlo. Chirp. Tady mám kostku pro to, aby když tam bouchne creeper a prorazí podlahu, tak aby mi tu se nerozetekly po místnosti příšery. Zůstanou tam chycené v tom rukávu. Takže cool. Takže teď tu budu prostě chvíli sbírat CDčka. Vykopal jsem si tunel, který umožňuje, abych tam viděl z dálky, abych neovlivnil, jo, je tu. Teď tam nějaký, co to je,
to bude skeleton, se tam objevil. Abych si podíval, jak ten cyklus teda vlastně funguje. Možná dva skeletoni. Tam je taky něco, ještě třetího. A už je to hrné, takže asi další. Sjedou, jo. Tři, čtyři skeletoni asi. Nic víc to nepřinese? Ne. Takže přihodím tam více kostek ještě, protože to je málo. Ta doba, po kterou se tam rodí, je příliš krátká. OK. Jo, jsou tam. Pavoucí i tam teď je ten slime. Zombík, nějací skeletoní. Tam je asi taky slime, nebo co to tam poskakuje. Že i pavouk se urodil. Proč poskakuje, když tam není voda, že jo? Neměla by být. Zajímavě, já se jdu podívat, ovlivním tím spawning, ale zajímá mě, proč tam poskakuje. Pavouk neprojde. Jo, je tam slime. A skeletoni na mě asi nevidí zrovna, že nestřílí. Tady se mi zrodil. Je tu? Ne, je nahoře. Aha, takže správně. Dokonce je to spláchlo, tak se zdá správně. Tyhle ty malé skákací. Akorát žádný creeper. Takže je tam pobiju prostě ručně. Na tebe nedosáhnu, nechci rozbít sklo, jo, dostal jsem ho, dobrý. XPčka nic, tady, jo, tak. Takže dobrý, něco málo. Zajdu se podívat do hopru. Do hopru jednoho. Jo. Tradičně. A někde mi tu se zrodil. Samozřejmě. Jelikož jsem ve slime chunku, tak odložím si zase. Tak přece jenom někdo spadl. Už to vypadalo, že v noci je provoz tak nízký, že nic nepadá, ale tu něco spadlo, ale obávám se, že to nejsou ti praví. Tihle dva jsou dost o ničom. Aspoň nějaké XPčka asi nafarmím. Jak se ukazuje, tak výkon mob trapky je tak nízký, že bych tu prostal mládí, kdybych čekal na ty CDčka, tak řečené. Takže jsem se rozhodl, že už to kašlu a nechám je prostě rovnou zabíjet, prokopu to dolů ještě níž, aby se spolehlivě zabíjeli všichni příšeráci, a tím to bude hotovo. Výška 6, takže poslední jedno a jsem na bedroku. Tak. Takže tady budou hopry. Budu jich potřebovat 9 plus 4, to je 13 hoprů. A teď jsem se tu zakopal a netrefím ven. Jak to udělám, zkusím tady si udělat nějaké schody. Dobrý. Tak, jo. Takže teďka těch nějakých, nevím, 13 hoprů či kolik. Udělám si úplně nové
Budu doufat, že tu budou padat a zabíjet se, jakmile tu nahoře odstraním ty hopry a získám tam sklo, které pak tady dám. A sklo umožňuje bedně, aby se otvírala. Nepletulí se. A pavouk přežil. Pavouku. Tak teď potřebuji siltač. A vyběhne pavouk. Nevyběhne, vyběhne. Ale daleko nedoběh. Tak a teď bych to tu hezky... Aha, jenom že on se rozpadne, on se nezabije, jasně. A nevím, jestli na ně útočí golemové, když tak tam dám golema dolů ještě, aby zabíjel tady ty malé, ale on asi na... Nevím, jestli bude útočit na... jak se tomu říká? Slimy. Ojej, server usoudil, že ne. Tak znova. Tak to. Tady si vezmu to sklo teda. Takže ještě jeden hopper, který bude mířit tam tím směrem. Tak. Dopadiště hotovo. Tady by se to mohlo zasklít. Jo, otvírání to nebrání. Takže tak. Tím bych měl mít obtrapku zařízenou. Ještě si tu dám světlo. Tam bych taky mohl dát světlo, ať se mi tam nerodí příšery. Jo, tady dokonce zůstalo takhle. Aha, takže ještě vlastně tady patří. Tak. A světla. Asi by bylo lepší tam dát do zdi přímo glowstone, ale hold, bude to takto. Tak. To je blbost, tady to nepatří, tady budou padat to. O jednu dále. Až zde. Tak. Tak jo, tak hotovo. Mám mob trapku. Moc to nepadá zatím, jak slyším, nebo neslyším. Jo, vyberu bednu, ať se mi tam ne a uvidíme, co se mi tam nachytá. A tímto prohlašuji. Aha, já nemám, mám. Ale jenom jednu. Prohlašuji mob trapku za, ne že hotovou, ale verze 1.0 je hotová. Ještě si udělám torčku. A další bude otázka úpravy časování těch toho zaplavování. Tak se mějte.